Krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního vlogu, u dalšího vlogu tohoto týdne. A já jsem se rozhodla, že dneska budu dělat snídaní pro mě a pro Adámka trošku jinou než obvykle, bude to vaječná omeleta. Mám tady ale nachystaný i špenát, takový ten baby špenát, já kupuju tady ten listový normálně, velký balík Aldi, 250 gramů. A vajíčka samozřejmě, sůl, pepř, to je všechno. Jo, a máslo, protože se to bude smažit na másle. Takže já to jdu připravit. Adámek se teď dívá tady na dětské písničky. Tady sedí, papá svoje hrozinky, pije džus a dívá se tady na ty české písničky pro děti. Že, Adulko? Já začnu tím, že si nasekám tady ten špenát listový a chci říct, jako já nejsem žádný expert ani odborník na to, jak se mají dělat omelety, jo. Prostě tady to je způsob, jakým je dělám já. Teď přichází na řadu vajíčka. Já budu dělat omeletu ze 3 vajíček. Rozšvrdláme, jak my říkáme. Nevím, jak to říkáte vy, ale my říkáme rozšvrdláme. Přidám trošku smetany. Tak, teď samozřejmě trochu soli. Trošku pepře. No a teď si tam hodím ten špenát, který mám teda takto nadrobno nasekaný. Že ho tam hodím, uvidím, jestli jsem ho nenakrála, nenasekala až moc. Ale myslím si, že by to mělo být v pohodě. Takže asi vezmu tolik másla, no ještě trošku, radši. Radši víc, než aby se mi to tam připeklo. Tolik másla. A máslo necháme na pánvičce pěkně rozpustit. Když je máslo rozpustěné, tak tam nalijeme tu naši směs na omeletu. Jak se už omeleta začíná jakoby zatahovat, tak takovýmto způsobem nahněte a vlijte tam vždycky to vajíčko, které vám vlastně zbývá na povrchu té omelety, které ještě není udělané. A zase chvilku počkejte. Omeletu jsme si přendali na talíř, tady mám ještě na noži nějakou tu petržel, ale to nevadí. Já ji teďka rozpůlím si takto, my jsme viděli, jak to vypadá uvnitř, jestli je to udělané a je, podívejte na to, takže úplně super. Jedna půlka je moje, druhá půlka bude Adámka. Teďka na to ještě nasypu tu petrželku. Hačí. Tak, Adámku, pojď dělat hačí, jdeme papat. Nedívej se na blipy ho, nebo to vypnu a jdeme papat, pojď. Tady máš jídlo. Mňam, mňam. Je, to je dobrota. Tak. My poupravíme všecko toto. Mám ti to napíchnout? Napíchneš si to sám, o to je chlebíček a dej si tady, podívej. Tak, šup. Mamka jde taky papat. Dej si chlebíček. Chleba, ano, mňam, mňam. Ti dám tady ten menší kousíček napřed, jo? Zkoušel. Máš potom pítičko.
hlavně, tak mám tady napíchne. Jsme po snídaní, tady za mnou proběhl výbuch bomby, že Adámku, nenápadně. Adámek skoro všechno snědl, má tam ještě trošku, ale to já mu nechávám, tak jak jsem vám už kdysi říkala, na stole jeho a on tam potom bude chodit a zobkat, až to sní všechno. Tady musím jít zavřít okno, protože jsem větrala. Venku máme nádherné počasí, podívejte na to. Svítí nám tady sluníčko, modrá obloha. Ten vzduch je trošku studený a dokonce mě Fido říkal, že má zase přijít sníh nebo co. Jako já už tomu nechci věřit, že by fakt ještě napadl sníh. A my půjdeme teda ven, napřed ale musíme Adulko poklidit tady ten vinčor, co na to říkáš? Se odmítám vracet do toho bordelu. Adamek se dívá a v televizi je kočička. Jak dělá kočička? Do. Kočička? Do. Ne, do. Já měl. Máme namířeno samozřejmě jak jinak než na kafe, já si ho beru sebou na hřiště, jako vždycky. A myslím si, že tam dneska budou zase nějaké děti, protože už je fakt hezké počasí, tak toho musíme využít. Oddělám ti. Tady to, vezmi si tu kartičku. Ne, tak nechám. Adi, tak to je tvůj ale loupáček, ňam ňam. Nechceš loupáček už? Tak počkej. Tak. Co tam je za... Aha, co tam je za klepečka? Ano, co to tam je? Adulka? Tak my jsme v parku. A já mám teda tady svoje kafe. Koupila jsem si tentokrát zase velké. Takový vysoký chlapeček. A co, teď skočíš? Tak. Šikula. Tak, šikovný Adámek, ano. Jdeš za mnou? Co tam je? Strom. No a tam je nějaký binec, tak doufám, že šikovný, nejdeš na to. Tak ahoj. Honem. Kravičky tam jsou. Honem, pojď mi ručičku, jdeme se pojet na kravičky. Ježíš, to je štěstí, no honem. Tak honem ruku, kravičky, podívej. Vidíš, jak bomba kravička? Bomba. No bomba, slyšíš, jak bomba? Bomba vodu, vidíš? Pije vodičku z potoka. Pije vodičku z potoka. Ty máš taky takové pitíčko doma. A kravička se chodí napít do potučku. No jo. Dívejte se, co Adámek dělá, jo? Tady to dělá totiž doma na sedačce. Tatínek ho to naučil. No já ti tady tak jistím, ale podívejte se na něho. Matka s ním jde do parku a musí ho takto držet, protože ho strašně baví lozit na to, na co nemá, že? Na lavičku a přes lavičku. A musím říct, že je fakt příjemně, není ani větr studený, takže dneska je to pravé jaro. Já jsem úplně vyjarněná od bod až po bundu. Doufám, že už neobleču ten svůj zimní kabát až do příštího roku. Co tam děláš, co?
A důlko teda, ty jsi v takové pyramidě, že jo? Pyramida velká, ano. Podlezl šikula. Je, ty to zvládáš, Adulo. Tak a Rámek usnul zase ani 5 minut, tady to fakt mám strašně ráda, že když jdeme ven, on se vyřádí na hřišti, přijdeme domů, za 5 minut je tuhý, takže spí. A já mám pro vás jednu takovou novinku, nebo i pro nás je to docela novinka. Vy víte, že Adámek pořád jako pije mlíčko, předtím než jde spát, tak vždycky vypil celou lahev, jo, doteď. Já jsem vždycky udělala ještě 1 lahev a on někdy, ještě to je tak měsíc zpátky, se vzbudil během noci a vypil třeba půlku té lahve nebo celou. Prostě jsme to tak měli, vzhledem k tomu, že Paul s náma je v ložnici, jsme všichni v té jedné ložnici, tak já jsem si nemohla dovolit ho nechat hřvát, když se mi vzbudil uprostřed noci. A nechat ho tak, jo, ať prostě si zvykne, že nedostane už to mlíko. Nebo mu tam dát vodu. Když jsem mu tam dala do flašky vodu, tak to nechtěl. Takže jsme zůstali u toho mlíka, když jsem mu dala flašku uprostřed noci, když začal brečet a nechtěl se jako zastavit, tak on se napil, vypil třeba půlku flašky a pak už spal. Protože jako kdyby to bylo jinak, kdyby měl svůj pokoj a my bychom měli ložnici, tak budu jednat jako úplně jinak. Jo, určitě bych mu už asi nedávala přes tu noc to mlíko. Snažila bych se to jakoby redukovat jenom na tu flašku před spaním. No ale to není naše realita, že jo, nebo nebyla. Tak jsem si vždycky po tom, co vypil před spaním flašku, udělala ještě 1 a tu jsem měla pro jistotu v ložnici, když se mi vzbudil, aby se trošku napil, on pak byl klid a spal, všichni jsme se vyspali. No ale naše novinka je ta, že poslední 3 týdny to je asi, on vypije tak půlku flašky před tím, než jde spát a já už nechodím dodělávat tu flašku, nechám tu půlku a on buď to se nevzbudí vůbec, nebo se vzbudí, ale už mu stačí dát jenom jakoby cumlík do té pusy a spí dál, což předtím nehrozilo, jo, předtím já bych mu dala cumlík a on by ho vyplivl a prostě by večel, protože chtěl to mlíko. Takže si myslím, že jsme se dostali do bodu, kdy teda Adámek už sám začíná jakoby odmítat to večerní mlíko, nebo uprostřed noci, že začalo to tak jako postupně, vám řeknu, to nebylo tak, že by se to utlo, tak jak je to teď téměř úplně jakoby fakt bez toho mlíka, ale začalo to tak postupně, že jednu noc nechtěl, další noc vypil flašku, potom prostě vypil půl flašky, potom zase o trochu míň, jo, a tak se to jakoby nějak samo od sebe stupňovalo, až teď posledních pár dní
vůbec se nevzbudil a vůbec prostě nechtěl mlíko. A já klepu, že už to tak zůstane, že prostě zůstaneme u té jedné nebo u té půl flašky před spaním. A že i to se časem samo jako odstraní a už budeme úplně bez mlíka. Tím jako chci reagovat na to, jak kolikrát jo mě, ne teď, ale kdysi dávno, mě chodili taky zprávy, že a on ještě pije mlíko a prostě už by nemusel ho mít a tak. Prostě každý to děláme tak, jak nám to nejlíp vyhovuje. A nám nejlíp vyhovovala tady ta varianta. I přesto, že někdo říkal, že od určitého věku už je to mlíko k ničemu, už prostě těm dětem nic nedává, jo, je to jenom ten jejich zvyk, ta jejich fixace na to něco mít, když se zbudí uprostřed noci a dostanou to mlíko, jo, že už to prostě ničemu nenapomáhá, tak mně je to upřímně úplně jedno, nebo mi to bylo, co kdo kde píše, říká. Já žiju jakoby svůj, my žijeme náš život podle nás, jak nám to vyhovuje, co je nejlepší pro nás, jo. A pro nás bylo nejlepší mu to mlíko dát během noci, protože jinak by se Paul nevyspal a vzhledem k tomu, že ráno vstává do práce, tak opravdu jako tady bojovat s Adámkem o kvůli prostě blbosti, si myslím, to vůbec, to jsme odmítli. Takže z toho máme oba dva s Paulem fakt radost, že se to tak samo úplně začíná krystalizovat nebo vyvíjet, jo, víte, co tím myslím, že i bez toho nátlaku a toho, že tak a už si dost velký, už to mlíko nepotřebuješ, je to to samé, jak s těma plenama a s tím dudlem, si myslím, jo, prostě ty děti sami ví, kdy už toho mají dost a kdy to už nechcou, kdy to nepotřebujou a když je budeme nutit, nebo si myslím prostě na to tlačit a nebo sami sobě si říkat, jo, a už by nemusel to mlíko a už je to zbytečné a deptat se tím, tak ničemu nepomůžeme. Takže já jsem chtěla zase jenom říct, že si myslím, že fakticky, když se nechá věcem volný průběh, tak oni se vyvinou sami a vidíte to, jako malý bude mít teď v dubnu 2 roky a já pevně věřím, že jak se dostaneme na ty 2 roky, možná ještě měsíc, 2 měsíce, jak bude mít 2, tak že potom už to mlíko nebude chtít vůbec. Samozřejmě pokud ho bude chtít, tak mu ho sem tam ještě udělám, já nemám problém koupit tu krabici mlíka a dát mu ho čas od času, když by ho chtěl. Ale fakt věřím, že ho nebude chtít, protože už to na něm pozoruju, že já mu to třeba i nabídnu a on jako řekne ne, což předtím by nebylo, předtím by si to vzal a automaticky to vypil. Takže zase apeluju na všechny, kteří třeba řeší tu samou věc, protože taky mi to chodilo, jo, že maminky některé z toho jsou zoufalé, že řeší, že mě se malá pořád budí přes noc a nevím už, co mám dělat, pořád jí dělám mlíko a tak. A jsou z toho zoufalé, protože prostě slyší kolem, že už by neměla mít mlíko nebo nemusí mít mlíko a zbytečně se dostávají jako podle mě pod stres, pod tlak. Ale věřte tomu, jako ono se to vyvine samo, tak jak se to vyvinulo u nás. Já klepu, doufám, že už to tak zůstane, ale věřím pevně, že jo, protože teď už to fakticky je asi tak ten týden. Nebo něco přes týden, co se přes noc nevzbudil, nechtěl mlíko, i když jsem ho tam měla udělané, tak ho nechtěl. Nevzbudil se a spal až do rána. Samozřejmě s tím přichází další změna a to je to, že vstává dřív. Dřív by s tím mlíkem spal do 9 do půl desáté. Teď vstáváme kolem 7:30. Takže se budí dřív. Ale to je mi taky jedno, protože tak tím, že se on nebudí teď už přes tu noc, tak já se dobře vyspím a můžu normálně fungovat ráno. Jo? Protože ono stačí jedno probuzení, že jo, večer a už je to narušení toho spánku a už to není takový ten pořádný spánek a jste unavení ráno, i když se zbudíte jenom jednou přes tu noc nebo za tu noc. A, takže taková je naše změna u nás doma, jako velká si myslím, že to je změna. Jsem za to hrozně ráda, vůbec neřeším, že přišla pro někoho třeba tak pozdě. A my jsme tomu dali volný průběh a prostě se to samo vyvinulo a Adámek je spokojený, my jsme spokojení. Tak teď už další změna, už jenom jako ten nočník nechám na něm. A pak toho cumlíka máme vyřešeno, jo. Takže zase, maminky, neřešte, co kdo říká. Dělejte si to podle sebe.
neřešte, co říkají statistiky, co říkají moudré knihy. Já jsem to nikdy neřešila, já vám řeknu, že jsem si v životě nehledala, co říká nějaká kniha, co bych měla dělat, co je dobré dát dětem, takto a takto. Nikdy. Já jsem to prostě vždycky jakoby intuitivně jsem si říkala, tak jo, zkusíme to, pokud to nebude vyhovovat, zkusíme něco jiného. Ale nikdy jsem nebyla ten typ člověka, co by se z toho mateřství jakoby tak, řeknu to, na plnou hubu posral. Fakt ne. Jako to dítě nezabijete, když mu dáte jednou něco, co mu moc jakože nevyhovuje, tak ale víte, že to fakt nevyhovuje, dáte mu něco jiného. Takže to je moje rada na závěr tady toho okénka. Prostě neřešte to. Karamek se už vzbudil a řádí tady jak černá ruka se sekačkou, že jo, Adulo? A já mám tady v ruce svoji polévkovou knížku. Určitě si pamatujete, první polévka, kterou jsme spolu uvařili z této knížky, byla minestrone. Pokud ne, tak vám to tady přihodím, můžete se podívat a vyzkoušet si. Hodně z vás mi psalo, že jí zkusili a strašně jim chutnala. No a další polévka, která tady je, tak je cauliflower, což je teda květáková polévka. Takže vám tady teď přihodím klip ze včerejška, kdy jsem tady tu polívku květákovou vařila. Já už jsem ji kdysi na svém kanále dělala, ale tady je úplně jinak, nebo je tam teda něco k tomu přidané. A já se přiznám, já spíš beru tady tu knížku jako takovou inspiraci do určité části a potom se vždycky ještě mrknu na YouTube na různé recepty, jak bych to mohla vylepšit, co bych tam mohla přidat nebo ubrat. Takže tady ta naše knížka s polévkama je pro mě spíš takovou inspirací, že se dívám tak, a co bude další polévka, kterou si uvaříme, ale neřídím se přesně tím návodem, který je tady. Jo, takže to je naše druhá polévka z této knížky. Doufám, že se vám recept bude líbit a že si ho vyzkoušíte. Tady máme ingredience na naší dnešní krémovou květákovou polévku. Tak si jdeme říct, co budete potřebovat. Celer, cibuli, pancetu nebo slaninu, nejlépe čerstvou strouhanku, květák, česnek, jeden nebo dva brambory, citron, petrželku, sýr parmezán, stačí úplně tady to malé množství, ještě vám zbyde, muškátový oříšek, my ho máme zase namletý, ale můžete mít v surovém stavu, no a nějakou smetanu. Začneme tím, že si očistíme brambory. Stačí, když je jenom takto rozpůlíte. Dáte si je na stranu. Za další si nachystáte celer. Bude stačit dvě tady ty tyčinky. Nakrájíte na drobno. Celer si dáte zase na stranu do nějaké misky, protože k tomu za chvilku budeme přihazovat cibuli, která jde na řadu teď. A nachystejte si dva stroužky česneku. Česnek nebudeme sekat, takže úplně stačí, když si ho jenom oloupete a přihodíte si ho k té cibulce a celeru. Čistíte si svůj květák, který já použiju úplně celý, i tu střídu. Je úplně jedno jak, protože se to bude stejně vařit. Poslední věc, kterou si předpřipravíme, tak je to, že si nasekáme čerstvou petrželku. Do rozehřátého oleje si vhodíme cibulku a celer a necháme to tam zesklovatět.
Ze sklovatění cibulky tam hoďte svoje 3 česneky a nechte je mírně opražit. Ta chuť česneku se dostane do vlastně toho vašeho základu. Asi po 3 minutách si začnete do toho základu vhazovat váš květák. A všechno to zalijete vařící vodou. Teď k tady té části. Vy samozřejmě můžete použít kostku nebo nejlépe vývar kuřecí nebo zeleninový. Ale já tím, že Adámek jí polívky, tak se snažím tam tu kostku nedávat. Potom si říkám na co, protože se vlastně udělá tady z té zeleniny vývar tak jak tak. Takže já na to prdím. Normálně tam dám jenom ten květák do toho základu. No a teďka k tomu květáku přihodím ještě tady ty brambory. A počkám, až se mi to vlastně uvaří. Až budou brambory měkké, protože květák je za chvilku, tak se v podstatě bude čekat na ty brambory. Teď jenom takové okénko, jaký jsem magor. Já jsem si otevřela tady tu petrželku, normálně jsem si to odstřihla nahoře. Je tady napsané, že to můžete znova zadělat, tak já jsem myslela, že jakoby odlepím tady tu část potom, složím ten sáček a takto si to znova zadělám. No chyba lávky, zjistila jsem, když jsem chtěla odlepit tu samolepku, že ono je to vlastně taková dírečka, ze které vytahujete si, kolik potřebujete a pak si to hezky zaděláte. No, takže to jsem vám jenom chtěla ukázat, že já pokud tam nemám pořádný návod, tak je to k ničemu. Zatímco se nám vaří polévka, tak se vrhneme na tady tu část. Na pánvičku si vhoďte slaninu nebo pančetu a osmažte si ji do zlatova. Až to máte do zlatova opečené, tak si tu slaninku nebo pančetu vytáhněte vedle na talíř, ale olej nevylévejte, nechejte ho pěkně v té vaší pánvičce. Do toho oleje, který voní po té slanině, nasypejte strouhanku, ale tak nějak přiměřeně, jo? Já nevím kolik, takže musím vyzkoušet, jestli to bude stačit nebo ne. A dejte si to zpátky na tu rozpálenou plotinku, a tu strouhanku vlastně otoustujte taky tak nějak do zlatova. Ona se obalí v tom výpeku a nasákne ty chutě, takže toustujte. Až máme strouhanku orestovanou, tak tam přisypeme ten náš parmezán. Kolik, to je zase na vás, ale ono stačí trošku, protože parmezán má svoji specifickou chuť. Takže přisypeme parmezán a budeme míchat. Po chvilce tam vhodíme tu naši petržel, kterou si můžete nasekat víc na drobno. Já to mám jenom tak, jakž takž. A zase restujeme. No a úplně nakonec tam hodíme tu naši slaninu nebo pančetu v mém případě. A zase to tam zamícháme pořádně všechno. Úplně nakonec si vemte omytý citron a struhadlo. Do té vaší nádhery si nastrouhejte trošku citronové kůry. Až tam máte tu citronovou kůru nastrouhanou, já jsem jí tam dala asi tolik z tady toho velkého citronu, tak to zase promíchejte. Tak, tady to všechno máme nachystané na servírování do polévky, tak je na čase, aby jsme si ji šli dokončit. Vezmete si svůj tyčový mixér nejlépe, já mám tady toho svého krasavce, kterého jsem si sama sobě si pořídila minulý rok před Vánoci. Nedám na něho dopustit, je fakt super, od Tefalu, kupovala jsem ho u nás v práci. A má vlastně takto jakoby dvě rychlosti, nahoře to tlačítko je rychlosti tady, co si nastavíte, od jedničky po 25, kdy ta 25 je fakt rychlá. A nebo pod tím máte tlačítko turbo, které teda zmáčknete a valí to turbo. Takže já tady toho pomocníka teďka vezmu a jdeme rozmixovat polévku. Takže po rozmixování začneme polévku dochucovat solí, pepřem a taky, jak jsem říkala, muškátovým oříškem, který já mám tady. Takže ho tam jenom tak lehce nasypu. A to bude všechno.
Teď tam přidám sůl a pepř. Plně nakonec tam já přidávám vždycky šlehačku, protože to je smetanová polévka. Kdo nechce, nemusí, ale já ji tam přidám, aby se mi to jakoby ještě udělalo krémovější. Tak a tady už je naše krémová květáková polévka. Já doufám, že si ji vyzkoušíte, protože opravdu je strašně jednoduchá a pokud si dáte trošku práci s tím, tady tím, tak si myslím, že nebudete litovat. Takže já vám přeju všem dobrou chuť a my jdeme s Adámkem obědvat. No a to už je úplně všechno pro dnešek. My se s váma rozloučíme s Adámkem, který se dívá na Blippiho, ale už se dívat nebude, protože já se převlíkám, on se převlíká a jdeme do Aldi na nákup. Takže děkujeme za sledování. Pokud se vám dnešní vlog líbil, určitě nezapomeňte dát like, že jo, Adulko? Taky nás můžete začít sledovat na Facebooku nebo na Instagramu, odkazy jsou dole v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu. A taky nezapomeňte sledovat tady naši komunitu na YouTube, kde probíhají různé ankety, vkládám tam fotky a tak dále a tak dále. Takže se mějte moc hezky, uvidíme se spolu zase u příštího videa a my se s váma pro dnešek loučíme. Ahoj! Bye.